O víkendu 13. a 14. dubna hrály kralupské starší žákyně, startující jako basketbalový klub Junior Kralupy B, odvetná utkání v celostátní žákovské lize. Na domácí palubovce hostili žákyně basketbalový klub Havířov a basketbalový klub Brno. Nad Havířovem kralupské basketbalistky zvítězily v poměru 53-47 po poločase 26-20. Nejvíce bodů nastřílela Curiová 14, Kotlinová 12, Liptáková 7, Věšínová a Havlíčková po 6. O výsledku s Brnem rozhodla prohra v první čtvrtině o 16 bodů. Především to byly ztráty míče a špatná obrana nabíhající hráčky ze slabé strany. Sportovně je nutno přiznat, že Brno bylo lepší a soustředěnější. Kralupská děvčata podlehla Brnu v poměru 56-70 po poločase 29-42. Za Kralupy nejvíce nastřílela Curiová 19 bodů a Kotlinová 9 bodů. Basketbalový klub Junior Kralupy B obsadí s největší pravděpodobností čtvrté nepostupové místo na přebor České republiky.